vzácní hosté. Dovolte mi, abych vám co nejsrdečněji popřál krásný a příjemný dobrý večer a přivítal vás v tomto sále na vašem plese města Prachatice. Mé jméno je Miroslav Mareš a dostalo se mi dnes té cti být vaším průvodcem. Pravda, do Prachatic jezdím velmi rád a již dlouhá léta vždy v renesančním kostýmu moderovat slavnosti zlaté solné stezky. Ale na plese jsem dnes večer s vámi poprvé, takže je to pro mě velká premiéra. Hezký dobrý večer, dámy a pánové, vážení přátelé, milí hosté. Dovolte mi, abych vás přivítal již na 22. ročníku plesu města Prachatice. 22. ročník, kterým se dnes vrátíme do 20. století, respektive do 80. let, které znělo v rytmu diska a podobných tónů. Tamáci Prachatice. Jen tleskejte, vůbec se nebojte, máte-li volné ruce, tak hezky do rytmu. Poděkovat těm, kteří se zasloužili o jeho uspořádání. Neboť to byl odbor kultury, školství a cestovního ruchu pod vedením vedoucí toho odboru paní Jiřinky Dolejškové se svými dámami, které nyní zastoupily mé místo u vchodu a vítají zde ty opozdilce, takže je to ještě Vlaďka a Mirka. Dámy a pánové, přeji vám, aby se vám zde na tomto plese líbilo. Nespěchejte domů. Nebojte, je tady samozřejmě tak jako každý rok mysleno i na ty, kteří se třeba nestačili najíst nebo
kteří potřebují trošičku občerstvit a nabít síly. Takže je tady nové uspořádání routu. Ten rout je na jedné straně, bude teplá kuchyně a studená kuchyně, a na druhé straně bude pro ty, kteří jsou trošičku mlsnější. Takže vás všechny ještě jednou vítám, přeju vám hezký večer a hezký kulturní a společenský zážitek.